Dobrý den, jsme na pobočce Unika Plazma Ostrava, je 18.12. a probíhá losování o vánoční dárky. Jako první budeme losovat poukaz na 200 korun do prodejny Albert. Takže losujeme. A jako první cenu získává paní Daniela Hidasiova. Druhá cena paní Lucie Dvoroková. Tak. Další třetí bude pan Miroslav Klič. Čtvrtá bude paní Renáta Durčaková. Tak, jdeme na pátého. Pan Marcel Bednář. Šestý výherce o poukaz do Alberta bude pan Jakub Sarkézy. Sedmý dárce bude Miroslav Kulhánek. Osmá poukázka bude pan David Ručka. Desátá bude paní Táňa Koudelková. 11. poukázka paní Lucie Sedláková. 12. vezmeme pana Libora Kelnara. 13. pan Zbyněk Žabenský. 14. pan Tomáš Dolba. 15. poslední paní Gabriela Hrnčířová. Tak a ještě jednu vylosujeme na poukázku. A bude to paní Olena Robec. Tak, teďka budeme losovat 10 dárců o poukaz do Lidlu na 250 korun. Máme zprostřed někoho a máme pana Jakuba Dobeše. Druhou bude paní Gabriela Hrnčířová. Třetí bude pan Dominik Krištof. Čtvrtý bude pan Vorobijov Vladislav. Stočíme dobře. Pátý bude pan Jakub Kunc. Šestá bude paní Adéla Hábová. Tak, sedmá bude Zdeňka Nováková. Osmý bude paní Olena Robec.
Devátá bude paní Táňa Koudelková. A 10. bude pan Jan Schulz. Tak teďka vylosujeme 4 dárce na poukázku také do Lidlu, ale v hodnotě 500 korun. Tak první šťastlivec bude někdo ze spoda a bude to paní Lenka Kravalová. Druhý šťastlivec bude pan Vojtěch Siátro. Třetí šťastlivec bude paní Daniela Toflová. A poslední poukaz do Lidlu v hodnotě 500 korun získá, už to tahám, pan Miroslav Novák. Tak, pokračujeme dál a nyní vylosujeme 2 dárce do knihy Dobrovský na poukaz v hodnotě 500 korun. První šťastlivec bude pan Marek Doubek. A druhý šťastlivec bude pan František Budoš. Tak, pokračujeme dál. Teďka vybereme jednoho dárce na poukaz v hodnotě 1000 korun také do knihy Dobrovský. A bude to pan Kasimor Damir. Gratulujeme. Tak a pokračujeme, vylosujeme 6 dárců na poukaz do Cinema City pro 2 osoby. A první, kdo půjde do kina, bude Kateřina Králová. Druhý nebo druhá bude paní Šošovicová Dana. Třetí poukaz pan Tomáš Olma. Čtvrtý bude pan Petr Havran. Pátý poukaz Jiří Jureček.